Nepříjemná to věc, když se ti to stavuje, když nevyklepeš. Zase domovina tejsto. Čau párci, já vás zdravím u nového videa. Dneska zahájíme teda nějaký práce tady na 911. Tím, že jako není to úplně dobitý to auto, tak... tak prostě je tam jako nějaká práce na tom je, ale ukážeme si, jak pořádně si to auto umej a co vlastně předchází tomu, než se vrhnete jako to leštit to auto. Takže my si to předmějeme, dekontaminujeme, uděláme to v jednom tady tom videu a ukážu vám i nějaké věci, které k tomu budu potřebovat. Jak to tady uděláme, samozřejmě uděláme to tady v mixing boxu, opět. Děkuji Honzovi, že nás to tady nechá udělat, protože samozřejmě na zahradě to nemůžete dělat, jo, nemůžete si umýt auto, prostě na zahradě nejde to. Takže bych se do toho pustil, tak pojďte tady si kouknout, co tady máme všechno. Máme tady technickou babku, HDčko, máme tady samozřejmě napěňováč, sice Honza tady má svoje jakoby věci, ale říkal jsem, že si vemu opravdu všechno svoje, protože vím, jak se s tím pracuje a jak to celý funguje. Navíc tady mám aktivní pěnu od Gionu, která je naprosto super, je fakt jako hustá, takže vám krásně stáhne ten práh bordel z toho dolů. Máme potom tady samozřejmě, máme tady samozřejmě šampon, ten je s přísadou vlastně křemíků, ale to nám je jako úplně jedno, ale tím, že tady ten šampon je specifický v tom, že vlastně jako nepění. Jeho potřeba jako hodně málo, ale lubrikuje, ale nepění tolik, takže abyste si nemysleli, že to tady beru na prázdno, takže tohle to budeme potřebovat. Potom další věc, mám tady novinku jako od Gionu, to je Iron Wheel Cleaner, to je nová věc, kterou jsem ještě nepoužil, takže to bude novinka, jinak jsem použil klasický Iron od toho Gionu, který za mě úplně tolik jako třeba na ty kola, jako fungovalo to, ale ne tolik. Tohle je speciálně teda na kola, takže to si ukážeme. Jinak samozřejmě máme tady metodu dvou kýblů. Tohle se potřeba ne, teda hodím tady. Ale máme tady metodu dvou kýblů, kam si teda dáme ten šampon. A vlastně metoda dvou kýblů slouží k tomu, abyste si udělali jeden kýbl na oplak a druhý se šamponem a jsou tady takovýhle ty grip guardy. Jo. Takhle, abyste si netahli tu špínu ze spoda, ten, kde si to opláknete, tak abyste ten bordel netahli do té mycí rukavice. A prostě, abyste tam udělali co nejméně paseky. Tady na tom, že se to bude leštět, je to víceméně jedno, ale udělali jsme si čistou vodu. Nechceme to víc poškodit, protože samozřejmě tím víc práce pro nás. Takže my si tam dáme šampon, zatneme si vapku, jo, nastříkáme kola, dělá se to na sucho. A ještě další věc, kterou bych chtěl říct, když jsem viděl, že si třeba lidi na vapce myli auto, tak to myli tak nějak jako všelijak, takže začíná se vždycky od střechy dolů, že si to oplachujete, i když to stahujete, jako dáte si tam tu aktivní pěnu, teď spousta věček má aktivní pěny, tak ty lidi prostě jdou třeba od spoda a tahají vlastně ten bordel ze spoda nahoru. To samý potom mytí, vždycky já začínám osobně teda od střechy, jdu tady boky, jo, a tady jde nejvíc jako to ty špíny, samozřejmě i vzadu na různých kombíkách, tady tolik toho nebude, ale na různých kombíkách, jak je to se sekví, tak tam to cirkuluje, takže tam bývá ta špína nejvíc. Samozřejmě tady od kol, tak to měju jako vždycky poslední, jo. Tady ani od mušek to není špinavý, takže žádný jako vlastně předmětí, jako co se týká nějakých mušek a tohle jsou nebudeme potřebovat. Já si myslím, že tam si vystačí ta pěna, mám to vyzkoušený, takže tohle auto není úplně tak špinavý, ale vidíme tady třeba na těch kolech, když to zabereš, že je tady jako plno bordelů toho z těch destíček jako a tak.
teďka je čas na dekontaminaci. Máme tady jakože ion, ale budeme to brát klejem, což je takováhle pastelína. Já nevím, jestli to bude vidět, tak takováhle, je taková jako tvárná, jo, takhle. A tím, tady ta je úplně čistá. A to samý potom děláme vlastně, že ji takhle překládáme, když tam je nějaká špína. Já vám to ukážu, tím, že je tady hrozný hit, tak to jde krásně tvarovat, ale dělal jsem s tím, jako když bylo třeba minus 5 venku, takže v garáži bylo tak 5 stupňů a jako dělá se s tím fakt blbě, musíte to fakt jako nahřát, aby jste s tím mohli takhle jako tvarovat, aby to bylo tvárný, aby vám to jako jo, pracovalo se s tím dobře, že jsem ztratil úplně nic, ale nevadí. A k tomu je potřeba takováhle lubrikace. Další věc je ta, ještě co chci zmínit, jsou vlastně takový klejovací rukavice, klejovací houby. S tím zkušenost nemám, myslím si, že tadyhle ten starý dobrý klej je za mě úplně jako nejlepší, je to osvědčený. Ty klejovací jako rukavice, nevím. Neskoušel jsem to, můžete mi napsat dolů do komentářů, jestli s tím máte někdo zkušenost, jestli je to třeba lepší, horší, rád jako se poučím. Takže teďko si to uděláme panel od panelu, zase budu začínat od střechy, potom kapotu, jo, budu samozřejmě ty držky tady, zrcátka a jako poslední budu brát tadyhle ty spodky těch dveří, kde samozřejmě toho je úplně nejvíc třeba od těch brz, protože jsem ta kontaminace, ta polotává res, jde vlastně z těch brz, těch kotoučů, tak to jde tadyhle na ty boky, to samý potom tadyhle takhle vzadu. Takže se do toho pustíme. Tak když to takhle ukážem, tak tohle jsou vlastně ty kontaminace na tom laku, který prostě ničím jiným nesem dát, než tadyhle s tím. Jo, takže pozor na to, je to důležitý krok před leštěním, protože pak si zanášíte ty kotouče a vlastně tím si děláte různý bordely na tom prachu, zanášíte si ten kotouč tím, jak se to točí, tak tady budete dělat ty hologramy, jo, bacha na to, tohle je fakt důležitý krok, takže neopomínat klejování a vůbec dekontaminace laku. Takže auto máme vyklejované, zbavený nečistot. Je to teda makačka, ještě jak je tady dusno, tak je to opravdu to. Ale je to připravený, jak jsem říkal, je to důležitý krok, určitě na to neopomínat, když jdete leštit auto a děláte nějaký takovýhle detaily. Teď to jenom teda stáhnu sušicím ručníkem, který má velkou jako gramáž, protože pak se to jako líp suší, než kdybyste to dělali klasickým mikrovláknem, tak nemáte šanci, ale tady to, že to má takovou fakt hustou gramáž, ale jestli to tam zabere. Jo, ten, kdo to nezná, tak prostě je takovýhle, on do toho fakt bere jako dost. Když udělám tohle, tak to krásně stáhnu. Jo. Jestli se takhle stáhnou. Jo, a krásně to auto vysušíte. Potom samozřejmě ještě na sušení jsou další varianty. A to je třeba takový ofuk jako od Big Boye. To je skvělá věc a to, jestli budu mít peníze navíc, tak si to určitě koupím, protože to pak jenom, když to máte nějak ochráněný, až tam máte keramiku nebo vosk, tak vlastně ono jako kapičkuje to auto. Tak toho auta se nemusíte absolutně dotknout a tím vlastně eliminujete to poškrávání toho laku možný.
Takže tímhle s tím, i když prostě je to jako šetrný, může se tam dostat nějaký bordel, nebo si tady natáhne do podniku, jo, může se to stát a tím tam děláte škrábance. Kdežto tím fukarem, on má i vlastně teplý vzduch, tuším, já teď jsem se na to koukal, nevím, jestli neřeknu blbost, myslím, že to fouká 200 km za hodinu, takže krásně to vyfoukáte z těch spár tady a když vyjedete, tak vám to tady nekape, z těch dostátek, nemáte to na dveřích a za mě super věc. A takže určitě do budoucna bych to chtěl pořídit, protože to je takovýhle mu jako prostě šílenství, bych nazval, jako jak to má být naleštěný a tohle, tak je to nezbytnost. Jako. Takže co nejmíň na to auto šahat, je pro mě zásadní věc. Takže pro tenhle díl máme hotovo. Věnovali jsme se teda předmětí, dekontaminaci laku. Ta auto vypadá teďko takhle. Když si tady na něj šáhnu, tak je krásně jako hladký ten lak. Jo, když si šáhnete třeba na auto, který nebylo klejovaný, o který se nikdo nestará, tak prostě ucítíte, že to je jako šmirgle, to auto. Takový, že to šustí, prostě jak tady říkáme s tuto. Zítra, což vy uvidíte někdy příště, se vrhneme teda na leštění a na nějakou renovaci toho laku. Jsou tady nějaký škrábanečky, nějaký prostě věci, co se mně líbí, tak tomu bychom se chtěli věnovat. Takže si ukážeme, řekneme, s čím teda pracuju, nebo s čím se tady bude pracovat a vrhneme se na to. No. Já si myslím, že to bude fajn, zase to bude taková série o něčem jiným, je to novější auto. Nevím, jak vás to bude bavit, vůči té šestce třeba. A tohle mě to teda baví neskutečně, protože jako splnil jsem si nějaký sen, takže je potřeba to asi natočit a dokumentovat. A je to hlavně i o něčem, čemu se teď věnuje čím dál tím víc lidí to zajímá a to je právě detailing těch aut jako a renovace laků a takovýchhle věcí, což je teď v téhle době dost moderní. A ten, kdo si to nezvládne udělat třeba doma, což jako většina lidí na to vybavení nemá, a není to úplně jednoduchý, můžete to i jako domrskat dost jako ten lak, když prostě nevíte co a jak s tím, tak je lepší to svěřit třeba tady kluků do Neverstoku a oni vám s tím udělají neskutečné věci. Takže zítra budeme teda pokračovat, pro vás je to další video a mějte se hezky a ahojky příště. S tím mají vedle. Neviděl, nekoukal. Ty vole, jako vydržel 30 kol, prej, stejně. Kolik? 30 těch kol, ty vole. Vy na to neměl na 30 kol. Já nevím, on třeba fakt je vole jako najetej, vole. Jako vem si, když tě tam řeže vole. To je žudák. Tady jde celou dobu, jako tady píčuje. Co děláš? Ne, počkej. Ježišmarja. Tam to natáčí nebudu teď kubát. Počkej, tady vole smotám tohle. Odklepeš. Už jsem říkal, nepříjemná to věc, když se ti to stane, když nevyklepeš. Já to nevím, že možná, jo. Tak. Atraktivní věc. To my nemáme, vole, to my to máme takhle. Zase domovina tady z toho. Tak ale ty jsi hodně art, vole, natáčeč. To jsem to musel pustit na dlouho, mě bolí ruka, vole. Dobře. Já to ať se tady držel hodinu, vole. No, ty vole, je dobré. Jsou jak do krytu, ty vole, dveře. Taky to je kryt, vole. Wait. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed. I say the same. You must be blinded by the